V pátek v 19 hodin byl k Muchu v Kolíně slavnostní zájem. Úvodní slova pronesl starosta Vít Rakušan ve třech jazycích. Na slavnostním zahájení zahrála městská hudba Františka Kmocha. Diváci si mohli poslechnout známé písně jako Kolíne, Kolíne, ale i netradiční skladby jako Hraní nálada od Edvarda Gríka. Mně se vlastně líbí všechna hudba, když je naživo, tak je to vždycky pěkný. A hlavně se mi líbilo, když zpívala naše učitelka na hudebku Eliška Širáková. Po městské hudbě Františka Kmocha pobavila diváky taneční skupina Pusáci. Nikola Janovská, televize Kolín.